Téma relativismu je abstraktní. A když chcete konkretizovat ten předmět téhle reflexe, tak řeknete pravda o pravdě, pravda o jistotě, pravda o definici pravdy, pravda o existenci pravdy, pravda o způsobu realizace pravdy. To je čistá tautologie, podle mě už potom... To není tautologie, to je, prosím vás, celý vývoj teorie poznání od antiky zkoumal poznání v jeho hodnotě. Zkoumal prostě, jestli pravda je dostupná. To je prostě vysoká abstraktní filozofická reflexe, vy přece tomu rozumíte, že? Reflexe, která je na začátku, dokonce bych řekl s dovolením, že tohle téma Descartes postavil do východiska filozofie plným právem. A podle toho, jak se podaří nebo nepodaří toto téma, tuto abstraktní obecnou reflexi pravdy zvládnout, podle toho vypadá celá filozofie. Potažmo etika, potažmo právní, například právní pozitivismus. To je téma, který závisí na tom, jak řešíte otázku prepozitivních norem, nebo jestli necháte celý právo na vůli zákonodárce.